Dobrý večer, vážení přátelé ze studia Beta. Dnešním hostem i po dalším čase je opět pan senátor Jaroslav Dobrova a já ho tady vítám. Pane senátore, dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům případným. No, jsou tady. Pane senátore, jak trávíte čas v tom šílenství koronaviru? Jsem se zúčastnil té hrůzy nazvané plénum Senátu parlamentu České republiky. Včera jsem měl několik schůzek, respektive spíš takových konzultací na dálku. Dneska jsem vyhlásil celou závodní dovolenou a pracoval jsem rukama, připomněl jsem si své povolání a předělával servopohon na své turbíny, své malé vodní elektrárny. Ano, dneska bylo hezký, dopoledne k večeru začalo pršet, já jsem toho taky využil v práci na zahradě, ale takže vy jste se scházeli v Senátu, no, bylo to něco hroznýho, protože mě to připadalo, že by teď, když sněmovna měla přerušený jednání, protože jich je tam víc než 30, tak se Senát scházel a oni chtěli tam někteří ty vaši kolegové snad udělat převrat? No, nevím, jestli chtěli udělat převrat, když se přiznám, že včera, když jsem byl ráno donucen jet nakoupit nějaký základní poživatiny, tak jsem se setkal se spoustou lidí, kteří vyjadřovali dokonce své zhnusení nad tím jednáním toho Senátu a i s tímhle názorem jsem se tam setkal, že chtějí docílit převratu a Babiš, že jim v tom brání, takže se snaží odstranit. Bylo to myslím, opravdu nevkusné. No, já jsem na to zíral taky tak, protože zatímco třeba opoziční, tvrdě opoziční SPD opakovaně prohlašuje Tomiem Okamurou, že budou v současné době podporovat opatření premiéra Babiše stát za vládou, že jim nebudou okopávat chodníky, tak senátoři se chovali jak utržený z řetězu. Já to naprosto nechápu, protože já nevidím nic špatného, co by vláda udělala. Já i taky nemusím, pana Babiše. Taky ne, právě proto jsem nemohl podpořit to usnesení nešťastné, které si tam prosadili. Oni tam dneska mají natolik sílu, že si prosadí vlastně, co si usmyslí, sebevětší nesmysl, počínaje teda jaksi tou žalobou na prezidenta a tímhletím to korunovali. Já si myslím, že jsme v situaci, kde bychom měli táhnout všichni za jeden provaz. Já obdivuju to strašné množství lidí, které se dalo do šití těch roušek a do různých pomoci. Akorát z této strany vidíte jenom kopání, podrážení židliček, vymýšlení prostě, jak znepříjemnit život, ale žádný jediný pokus nebo náznak toho, že by chtěli v této situaci s tím taky pomáhat. Takže jenom kopat a jenom škodit. Prostě zřejmě se drží hesla, že to čím hůř, tím líp. Pane senátore, i když jsem nesouhlasil s zesnulým předsedou Senátu, co se týče islamizace Teplic, tak přece neum, pan Kubera byl politik. Ale já, jak jsem sledoval už v dřívější době současného předsedu ODS, pana Vystrčila, tak ať se na mě nikdo nezlobí, ale já jsem pokaždé, když jsem tohohle toho pána viděl, tak jsem si vzpomněl na Haškova poručíka Duba, taky učitelíčka, který se myslel, že má rozum snad, no, jako Šalamoun. Já u předsedy
vždycky obdivoval to, jak dokonale byl vždycky připraven tedy na jednání, jak měl všechno seřazený a na tom. A přiznám se, že tohle vystoupení od něj mě velmi zklamalo a překvapilo. Prostě nečekal jsem, že by k něčemu tak nízkému byl schopný se. No právě. Já tady zase jsem četl, když jsem si četl tam články, tak zase jsem četl spoustu vyjádření čtenářů a většina říkala zrušit Senát, ale já říkám, z kapři si sami rybník nevypustí, ale na podzim by měly být volby doplňující třetiny Senátu, tak bych spíš apeloval na to, aby lidé chodili k těm volbám, protože když už tady Senát jednou je, tak přece nesmíme dopustit, aby tam seděli takovýhle lidi, jako tam teď sedí. Pane Doubravo, to snad je nejhorší Senát od samotného jeho vzniku, co se týče personálií. Nezdá se vám? No, to máte pravdu. Možná, že by se to dalo přirovnat k tomu, k té době tehdy, kdy tam přišla ta síla té čtyřkoalice. To byli ti svatouškové, kteří celou tu dobu před tím převratem byli v komunistické vládě a teď najednou se utrhli a najednou prostě po ní začali plývat krev a špínu. Takže vlastně k tomu bych to možná mohl přirovnat. Víte, já když jsem v 98. roce přišel do Senátu, tak jsme se poškorpili, posekali teda při projednávání zákonu v jednací místnosti, v jednacím sále, ale vyšli jsme ven a vzali se kolem ramen a řekli, pojďme si dát kavčo a dopovídáme si prostě to ty bouřliváku a podobně a fungovalo to bez nějakých problémů. Byly to prostě úžasné vztahy. Já tehdy člen KSČM a největší kamarádi jsme byli s Odesáky a prostě fungovalo to bez nejmenších problémů. Prostě ty vztahy byly úplně jiné, ale to, co je tam dneska, teda to je opravdu síla. Je to síla. A nepochopím Pražáky, jak můžou poslat do Senátu takového drahoše, takový prostě a další, jo, prostě. Když se o tom ví, co je drahoš zač a podobně. No, takhle. Taková je Praha. Drahoše tam pošlou, protože ho tam protlačila média. Jo, a co si budeme povídat? Praha je sluníčkářská, no tak tam chtěla mít sluníčkáře. Podívejte se, co sedí na primátorském křesle v Praze, který dělali všechno možné jenom proto, aby zkazili vztahy s Čínou a vlezli do otvoru zadního Američanům a Evropské unii. A podívejme se dneska s koronavirem. Kdo nám poslal testery, kdo nám posílá roušky? Evropská unie? Německo? Ne, to je něco, čemu se i divím z té strany Číny, protože my po nich plyveme krev a špínu, prostě tu nejhorším zemem, prostě vystřel, jmenoval jste toho hřiba, to je, myslím, krásná ukázka toho, jak je to, nebo co je to za člověka. A ta Čína přesto se dokáže přes tohle to překlenout a pošle nám prostě ty nejzákladnější věci. Stejně tak vemte si Novotnýho, toho přiblblíka z Řeporí, na tom, když plive po Rusech krev a špínu a dělají v Praze, dělají kdejaký gauneřiny proti vztahům teda s Ruskou federací a Mně přišla předevčírem nabídka, že nám poskytnou 10 milionů roušek na tom a vůbec ani slovo o takovýchto gauneřinách, který se vůči ním dělají. A to myslím, že je to, co ukazuje velikost národa. Ať už to je od té Číny, ať už to je od té Ruské federace, prostě dokážou se přenést přes takovýhle darebárny, který tam jsou. A naopak se to ukazuje to, jak jsme my malí, že si dokážeme do takovýchhle funkcí posadit takovýhle hlupáky a takovýhle individua, jako je tam máme. Je to pravda, máte naprostou pravdu.
ukazuje to na to, co jsme. Na druhou stranu, já mám informace o tom, jsou to neověřené, protože ty se ověřit nedají, ale že oni sledují ty tajné služby těchto států, protože jsou tady všude, co si budeme povídat. Ty velké státy mají špiony všude a oni sledují, umějí česky a usledují názory občanů na diskuzích a podle toho oni mají metodiku, jak vytipují nálady ve státě. A tady, co se týče Ruské federace a Číny, se zásadně liší postoj některých politiků a většiny obyvatel země. A já si myslím, že z tohoto jak Rusové, tak Číňani vycházeli, nemyslíte? To samozřejmě víte. Já se vždycky musím smát na tom, když slyším, jak tady dělají ruští špiony rejdy po republice a stavíme se do pozice pupku světa. Já když jsem poprvé přiletěl do Číny, už je to hezkých pár pátků, tak se mi omlouvali, že mě přijímají v malém provinčním městě. To malé provinční město mělo 10,5 milionů obyvatel. Takže my jsme opravdu tím, i když asi teď dámy, ať si zase pouští na to, protože ocituji Kasanovu, ten prý říkal, ač malý vzrůstem výkon nebyl pašák. Ano, až malý. Na druhou stranu, to bylo jasně vidět, jak kdo funguje. Pane senátore, jak hodnotíte akceschopnost Evropské komise, Evropské unie při té pandemii toho koronaviru, který raketově narůstá včera, to je jenom za dnešek 250 dalších nakažených, ale to jenom proto, že ještě máme málo těch testů teďka přilezli, takže já si myslím, že až se dají do pohybu všechny ty testry, takže to poroze ještě víc, ale jak se díváte na to, jak se k tomuto, a nejenom u nás na východě, tu tedy bývalých státech socialistického bloku, abych tak řekl, protože já nemám rád to postsovětský, jo, protože taky neříkáme nacistické Německo a postfašistická Itálie, že jo? Tak co na to říkáte, jak na fungování celé slavné Evropské unie? Organizační. Redaktore, upřímně řečeno, vy jste slyšel o nějakém zásadním rozhodnutí Evropské unie, které by řešilo tenhle ten problém, který se v Evropě objevil. Já jsem nic tak zásadního neslyšel, abych mohl říct, ano, tohle udělali dobře, nebo to já taky ne. Naopak. Když špatně, v podstatě je to na jednotlivých státech. Jediný snad, co by mohlo být dobrý, že snad si konečně uvědomili, že existuje nějaká hranice, která by jaksi měla být nepropustná. Všem je otázka, jak dlouho bude trvat, než se ta nepropustnost zajistí a jak dlouho bude trvat, nebo jak dlouho bude trvat ta doba, prostě, pro kterou ta nepropustnost bude trvat. No, tak ale já jsem o žádném zásadním rozhodnutí Bruselu neslyšel. To ne, já jsem slyšel akorát vyjádření z počátku, asi před 14 dněma, předsedkyně komise Ursula von der Leyen prohlásila, že je šokovaná z toho, že si východní státy dovolují zavírat hranice, protože to přeci odporuje proklamacím Evropské unie a obchodu, volnému pohybu, obchodu a tak dále. A pak později, když už to teda začalo být konkrétně v Itálii tragický, tak se prej údajně za to omluvil, ale to už jsem nikdy nečetl, to jsem četl jenom komentář. Takže, ale já se ptám jinak. Ale, tady se jasně... Ale to máte přece stejně tak, jako tady u nás. Podívejte se, když vláda přišla s prvními zákazy obecně platnými na tom, tak první, co jsem slyšel, bylo, je to vůbec souladu s ústavou naší republiky? Ano, není ano. To protiústavní a na to prostě pro Boha v takovýhle situaci asi bychom neměli přemýšlet nad tím, jestli je to ústava nebo není, je to prostě potřeba, tak se to musí udělat. Jo. Ale to jsou zase ty škodiči, prostě, kteří
by radši, kdyby snad národ vymřel a zůstalo jenom pár nich, kteří tohleto do toho světa věřvávají. No dokonce já se k tomu vrátím ještě, k tomu, co jste řekl teďka, ale já jsem dneska přečetl, že jakýsi právník podal žalobu na stát, že ten stav nouze nevyhlásil přesně ve znění zákonů a paragrafů a já nevím, co ještě. Tak to je přece naprosto vidět, kam chce směřovat. No, jeden z nich. Ano, jeden z nich. A jinak tady podívejte se, co prohlásila Angela Merkelová. Já když jsem to četl v těch novinách, tak mě obešla hrůza, protože ona tam prohlásila, že nemá smysl dělat žádná drastická opatření, že ten koronavirus stejně postihne tak 70% Němců a hold, že si s tím musí projít. 70% Němců je asi 57 nebo 58 milionů, tak mě by zajímalo, když to má smrtnost zhruba 3%, kolik těch Němců by asi pomřelo. A ona to řekla úplně v klidu, ta Merkelová. No, tak Merkelová řekla jiný věci a stejně děsivý a řekla je v klidu. Takže co je ta invaze z těch afrických republik a na tom nelegální a z toho nás ještě bude bolet hlava, protože nemyslím si, že to zůstane jenom u tohohle věru, že přinesou sebou nebo už přinesli sebou nemoci, se kterými si nebudeme umět poradit. Poradit, a to jako když Cortés přijel do Ameriky a přivez tam mezi Indiány prostě nemoci, na které nemohli reagovat, na které nebyly připraveny. Ano, nebyly připraveny chřipku. Tam by mírali celé kmeny. No. Pane senátore, co říkáte na to, že se ten virus, ten koronavirus, šíří i do těch detenčních táborů v Německu a oni tam to zjistili nějakým způsobem, tak tam uvalili na jeden tábor karanténu, tak jako se to děje úplně běžně, no a oni tam demonstrovali ti běženci, já tomu říkám vetřelci, vyhrožovali a taky zapálili tu ubytovnu a tvrdili, že oni mají právo chodit, kam se jim zachce. Umíte si představit, až se to do těchto táborů všech rozšíří, protože tam žádná hygiena, nic takového neexistuje, a oni se budou moc volně pohybovat, umíte si představit, co to udělá s Evropany? Já teda ne. To přece nemůžeme dopustit, aby se volně pohybovali, prostě tam se musí, i kdyby se měl použít ostatý drát a prostě nahnat je zpátky do toho, tak tam prostě musí zůstat. To je přece, tady jde už o naše žití, to už nejde o nějakou úroveň žití a na tom, ale tady je o holý život vlastně a nejenom na tom, tady jde o život celý Evropy. A to je to, co si snad konečně musí někdo taky uvědomit. No já teda, abych se vám přiznal, tak já jsem měl velké výhrady vůči Řecku kdysi, protože Řecko bylo typickým představitelem státu, které pod diktátem Evropské unie řízeně zkrachovalo. Nicméně, samozřejmě ve prospěch německých penzijních fondů, ale nicméně teď, co dělají Řekové, tak to je opravdu úctyhodné, protože oni... Ano, čest a sláva jim za to, co dělají. Ano, ano, oni teď jsou jediní, kteří takhle bojují, Maďaři no, také. Poslouchám. A přitom, tak se moje otázka, neměla by jim tedy ta solidární Evropa těm Řekům víc pomoct? Je směšné, že náš stát poslal 8 policistů a kde ještě nešli pomáhat řeckým pohraničníkům a vojákům, ale šli pomáhat Frontexu. A ten Frontex to je dopravní služba, která ty migranty přiváží. Vždyť je to úplně, úplně směšné a paradoxní. Nezdá se vám? A mě, no samozřejmě, že ano. Hlavně, že máme vojáky v Afghánistánu a já nevím, kde všude, kde nemají co dělat. A tady, kde by měli být na to, tak tam je nepošleme. Jo. To je... Navíc?
Co je snad ještě horšího, je teda to, že slavná Evropská unie platí Erdoganovi těžký peníze, platila a platí, a přitom svoji součást nechají na holičkách takovýmhle způsobem. To prostě jsou věci, které hlava nebere, a já myslím, že jenom ospravedlňují ten odchod Angličanů, a že už aby Salvini zvítězil v Itálii, a bude to veselější. No, já mám takové obavy, aby ho nakonec neodsoudili. Teď se to díky koronaviru posunulo, zastavilo, ale mám veliké obavy, protože... Budou se snažit. Pane senátore, co říkáte na prohlášení německých zelených, kteří koronavir uvítali s tím, že konečně ten koronavir vymydlí ty staré lidi, kteří zavinili tadyhle ten svět, který tady je, šplné globální oteplování, uhlíková stopa šílená, a že konečně tady budou v Německu jenom mladí, a bude, jak oni to tam nazvali, že z Evropa zezelená. Opět zezelená. Tak co na tohle ten... No, vím o téhle zrůdnosti, kterou, ale oni to nejsou jenom oni tady, a na internetu tady u nás jsem taky nikde čet na tom, že je, nebo jo, vyjádří nějakých dvou mladých lidí na tom, že je to vlastně dobře, že to sem přišlo, protože mladých lidí se to nechytá, a ty vyžírky starý, ty ať pochcípají, ať se jich baví, takže ona to není jenom jaksi záležitost Německa, prostě takhle jsme si vychovali své mladíky, své mladé, své děti, a prostě je to i u nás. Samozřejmě je to zrůdnost, protože oni si neuvědomí, kdo vybudoval tohle všechno, že oni můžou vlastně ležet a čekat jenom, až jim do papu přiletí ty pečení holuby. No, ano, jenom, že... Ti, kteří jsou jimi zatracovaní, ale to oni se neuvědomí. To si přesně neuvědomí. Já jsem na tom četl krásný článek, že všechno to, čeho oni dneska využívají, tak udělala ta generace, kterou oni dneska zatracují. Jenom zásluhou té generace, dneska těch starých lidí, mají tady ty vymoženosti všechny. Další věc. Já jsem se dneska dočetl, že ač jsou zavřené hranice, jsou ty oficiální přechody, tak jsou hlídaný policií, tak Němci využívají té zelené hranice, a tady někde u Teplic nebo u Děčína v nějaké vesnici, já si nepamatuju jméno, tak ta vesnice je v podstatě napůl německá, napůl česká, takže tam si Němci bez roušek a pěšky chodí nakupovat do našich krámů většinou cigarety a laciný alkohol. A nic se s tím neděje. Starosta si stěžoval a doporučil, aby ty obchodníci jim to neprodávali, protože nenosí roušky. No, pak by měla bez diskuzí zasáhnout policie a brát to teda jako trestní čin obecného ohrožení. To přece je očividně, tam prostě nemají co dělat, tak ať se berou a jdou tam, kam patří. No právě, já už jsem tam četl v tom vyjádření, že starosta té obce, znova se omlouvám, že by to jméno vypadlo, takže už požádal policii a tam uslíbila, že to tam ohlídá. Ale druhá věc, takže uvidíme, jestli se dozvíme, že to tam tomu zamezili. Ale jestli jsou jednou zavřené hranice, tak by měly platit pro všechny. A tady by měly být zavřené hranice, ano, ale to je zase ten důsledek je toho, že vlastně dneska ty hranice nemá kdo hlídat, chránit, kdo uzavřít. Ano. A navíc, jak se díváte na to, že naše vláda povolila, a to já, abych se vám přiznal, tak nad tím, jak říká pan prezident Klaus, jsem povytáhl obočí. Povolila pendlerům,
jezdit tam a sem, z Německa sem a z Rakouska, do vzdálenosti 100 kilometrů od našich hranic. To znamená, že ti lidé, ti pendleři, kteří tam jezdí denně, tak ti se tam dostanou do prostředí nechráněných, protože jak Německo, tak Rakousko má mnohem víc nakažených než my a nemají tam taková opatření. A zase se vrátí a tady to můžou roznášet. Já si osobně myslím, že jestli ty lidé, kteří to jezdí, dojíždí do té práce, no tak by si tam měli sehnat ubytování na tu dobu té karantény a zavřených hranic a to se můžou roznášet ještě navíc. To je samozřejmě a bez jakýkoliv diskuzí by tohle to mělo takhle fungovat, mělo by to tak být na to, protože já vůbec si myslím, že měli zarazit i to bendlerství, protože je to prostě neuhlídatelný, protože vím o případech, kdy jezdí i daleko dál než těch 100 kilometrů a takže myslím si, že to je doba, kdy by se i tohle to mělo zarazit. Stejně tak jako si myslím, že dneska, když se podíváte na to množství těch nových případů v Praze, že by Praha měla být uzavřena, stejně tak jako jsou ty obce po celé republice, protože vyprávěli mi lidi na to, že jako Pražáci si přijeli tamhle lyžovat, jdou na tom a jdou do háje s nějakou karanténou a podobně. Takže já si myslím, že i ta Praha už by měla být zavřená, protože z Prahy se toho šíří strašně moc. Navíc teď se rozčilují Pražáci, protože vydali vláda upozornění. Ministr Hamáček, že pověřil policii, aby dnes k dneškem začala kontrolovat důvod cest, protože Pražáci chtěli na víkendy odjíždět na chalupy a na chaty. A tam, no to je to, co říkám. Přesně tak. A ti lidé se tam brání, že nechtějí, aby jim to tam natáhli do té vesnice, protože jestliže přijedou na 3 dny, no tak ať mi nikdo neříká, že se tam nepůjdou nakoupit. A navíc při té jejich bezohlednosti prostě já nevím, kdo jim dal právo se chovat k tomu venku takhle, jak se chovají. Já bych opravdu, a pan Primula, což je dneska šéf krizového štábu, je s podivem, a to se zeptám vás, pane senátore, většinou to bývá ministr zdravotnictví, ale tady to je náměstek. Jak je to možné, že ministr zdravotnictví není šéfem krizového štábu, ale je to jeho náměstek pan Primula? Protože pan Primula je odborníkem na to, takže já bych tom neviděl nic špatného, protože ministr přiznává, že není v této věci odborníkem, tak tam posadil prostě na to místo odborníka. To myslím, že je v pořádku. A nemyslíte si, že by měl být na ministerských postech, na všech, nejenom na zdravotnictví, odborník, protože neodborník může být dobrý manažer, ale když té problematice nerozumí, no tak ho ti ministerští úředníci umejou, když si vzpomenou. Ale jo, to máte pravdu, ale já nevím, jaký minister zdravotnictví, zrovna jakou je profesí, jestli, já myslím, že je to lékař. Není, je právník. Takže na to tohle, no nevím, no. Pokud se dokáže obklopit odborníky a ví, že jim může věřit a uvěří si, že jak si konají tak, jak konat mají, tak bych to neviděl takový problém. No, já... Ono se, když to vymete, tak ono napříč všemi stranami a celou tu naším životem se ty odborníci, kteří by chtěli do takhle nejistých funkcí, jak se nastupovat, nějak moc není a kvalitních lidí ve stranách vůbec není dost. No, takže je to asi
asi východisko z nouze. Nicméně já musím říct, že ani proti krokům Vojtěcha nemůžu říct nic zásadního. Já nemám taky proti němu žádné výhrady. Ne, jenom mě zarazilo, že šéfem krizového štábu je jeho náměstek a ne sám ministr. Nicméně ještě se zeptám, jak se... Víte, v tom, ještě omlouvám se, víte, v tomhle kolotoči, kterým asi jsou všichni na to. Mě třeba jsem dneska ráno ještě před 6 hodinou už komunikoval s Babišem. Takže on je to živel. Takže asi musí vědět, že musí být vlastně k dispozici 24 hodin denně. Ano, on říká, že málo spí, že stává brzo ráno, pracuje. Je to pravda, ano. No, tak to, kdyby mě volal pan Babiš v 6 hodin ráno, tak má smůlu, protože v 6 hodin ráno spím ještě. Tak já jsem taky takovýhle skřivan. Večer udeří 10. půl 11. a zavírají se mi oči, ale ráno už na tom... Tak to já těch 6 hodin nestávám, to až v létě. A já stávám tak okolo té 7. hodiny, protože a v zimě, když je víc tma, tak později ještě. A to nejsem taky žádná noční sůva, protože já taky chodím tak okolo 10. 11. spát. Vrátíme se zase k tomu dalšímu podstatnějšímu. Pane senátore, co říkáte na to, že podle všech informací tak bude kvůli koronaviru odvoláno cvičení Defender 2020, které bylo, co si budeme povídat, tréninkem na přepadení Ruské federace. Mělo to být od Norska přes Polsko, pobaltské státy, zkrátka celý ten pás tady okolo toho území Ruska. A díky koronaviru, tak nejdřív Spojené státy oznámili, že sníží počet a dnes jsem dokonce četl, že by se to mělo zrušit. A já jsem to přivítal tedy. Jak se na to díváte vy na takovéhle cvičení? Jak se na to dívám, jednak je to darebáctví, které vůbec by nemělo být, ale tady pořád hledáme něco dobrého na koronaviru, tak tady máte jeden z těch příkladů. Jo. Ano, to je dobrý, ale ono to není všechno. Víte, já jsem... Pardon. No, povídejte. No, já považuji všechno tahle cvičení a tohleto za lumpárnu vůči té Ruské federaci a obávám se čím dál víc prostě k tomu, že ty Spojené státy opravdu chtějí vyvolat válečný konflikt. A to by pro nás asi fakt byla větší bolest než nějaký koronavir a jemu podobný. No samozřejmě, ano, oni to plánujou, si myslím taky, protože jinak by to nemuseli dělat. Ale víte, co má ještě dobrý koronavir? Já jsem četl takovou úvahu o tom, že teďka v době koronaviru se jasně ukázalo, že je Evropská unie naprosto k ničemu. Dobrá jenom na to, aby zaprvé dotacema korumpovala státy a politiky a všechno možné. A za druhé, aby jenom skrtahovala peníze, ale že když se něco děje, tak není nadnárodní státy, které si s tím poradí. Nemyslíte si, že ten koronavir by mohl konečně zatřást s tím molochem Evropské unie, aby se začala trošičku rozpadat zevnitř sama? No, kéž by tomu tak bylo, ale já se obávám toho, že Němci jsou si vědomi spolu s Francouzi, že jaksi přebírají nebo mají nad Evropou moc a ty se asi nebudou chtít jen tak lehko vzdát. Jo. Takže jaksi to světlo na konci tunelu to nám ukázala Anglie. Já si myslím, že by
že by tou cestou jsme měli vydat my a další. Já bych vůbec neměl nic proti tomu, kdyby ta Unie byla tím hospodářským svazkem. Jako to bývalo, ano. To bych jako strávil, ale jako vůbec se mi nelíbí, teda a nikdy přitom, když nás lákali, nemluvil o nějakých Spojených státech evropských, nikdo nemluvil o společné zahraniční politice, nikdo nemluvil o evropském prezidentovi a takovýhle nesmysly. Společných daní. To je věc, kterou strávit nemohu a se kterou se já nikdy nesmířím. No, ono zase ale na druhou stranu, uvědomte si, nebo my si všichni musíme uvědomit, že ano, Macron jako poslušný mopslík tady trlikuje u nohou Angely Merkelové, která je řízená, protože to nemůže být všechno ty nesmysly z její hlavy, ale ono přece jenom těch států tam je hodně a je jich tam teďka 27. A bylo jich 28, jestli se nepletu, jich 27. A přece jenom už se tam ozývají proti Evropské unii i z těch západních států docela ostré hlasy. Například Itálie je na tom špatně v očích Evropské unie a Evropské komise, protože podepsala s Čínou projekt hedvábné stezky. Takže ano. Takových států může přibývat a to je v podstatě proti tomu, co chtěla prosadit Evropská komise. Ale jo, vemte si v Rakousku, dneska jsem četl někde, že zrušili zase další 40 mešit a vypověděli nerad bych řekl čísla, desítky těch jejich imánů, kteří tam propagovali islám a podobně, a to je prostě cesta, kterou se musíme vydat, chceme-li, aby Evropa zůstala Evropou. To je přesně tak, takhle bychom se museli vydat, ale já se obávám, že to bude těžký boj, protože znáte to německý angelovský Wir schaffen das. Tak, jo, no tak přece ty Merkely se musí někdo taky zbavit, nebo jednou zbavit a musí přijít, a jenomže to je jako trošku realističtější politika, než je prosazovala ona, ale to je to, o čem jsem mluvil, prostě oni vědí o svojí nadvládou nad Evropou a ty se nebudou chtít vzdát. No bo jistě, ale zároveň oni si myslím, že ani nepůjdou, ani Němci, ani Francouzi nepůjdou moc příliš proti těm migrantům, protože oni už tam mají velkou kolonu muslimů s německým občanstvím a francouzským z dob minulých, z dob koloniálních a Němci po válce, takže tam je 4,5 milionů legálních Turků, tam žije, to už je to třetí generace, takže Podívejte se na hnutí žlutých vest ve Francii, to je velmi nadějné hnutí. No ale tam rok v podstatě, nebo 3/4 roku protestovali a nevybourovali nic. No ale pořád bojujou, pořád to bojujou, nezdávají. Bojujou, teď to teda utichlo kvůli koronaviru, ale bojujou, ale já žádné výsledky nevidím, Macron si s nima v podstatě dělá, co chce. No, tak přijdou volby. Že? Doufejme, že budou rozumnější než to. Doufejme, jenomže znáte to, dneska volby dopadají tak, jak si přejí média a komu patří všechny média na světě, víme. Tak, ano. Tak, pane senátore, přejdeme teďka od těch migrantů zpátky do té České republiky a nepůjdeme, zůstane v Německu. Co říkáte na to, jak Německo likviduje demokraticky zvolenou třetí nejsilnější stranu v Bundestagu, AfD, když tam je taková nálada, že oni nejsou schopni na svůj sjezd sehnat
pronajmout si místnost, protože ti podnikatelé se bojí pomsty těch sluníčkářů. No, ukázka demokracie, demokratických principů, přece jasná, jo, na tom, kde no, to prostě to, tomu se těžko něco dá říct, jo, protože to je něco tak bezprecedentního, že nevím, jakým způsobem by to chtěli zdůvodnit, ale já si myslím, že oni cestu najdou a že naopak, že posílí, že ty voliči, že to vidějí prostě, jakým způsobem se s nimi jedná, že to bude no, udělat. Já jsem dával naděje teďka v Durynsku, jak tam byly ty krajské volby, oni tomu říkají zemské. Ano. A říkal jsem si, no to je bývalý NDR, tak tam přeci to AFD má docela silnou podporu. Navíc tam vznikla tam v Durynsku a v Sasku Pegida, která se vzdala kandidatury ve prospěch AFD. A přece tam nevyhrála ta AFD, byla druhá, vyhráli tam ty křesťanský demokrati. No. Tak to mě teda zarazilo. Cesty osudu jsou nevyspytatelné. To je jako tady, podívejte, kdo u nás na tom, jakým způsobem proběhly poslední volby, na tom, kdy dvě strany hluboko pod volitelností, pak najednou vypadne z ničeho nic na hodinu přenos čítání a šupa a už tam jsou nahoře, nahoře daleko nad tím a matematici propočítali, že to vlastně v podstatě ani není možné, aby se tohleto oficiálně regulérně stalo. Kdo má ty nitky, které rozhodují a za který někdo tahá? To je přesně ono, pane senátore, já to říkám taky, protože tady se klade velký důraz na to, že si politické strany, myslím ty opoziční a nemyslím debil blok, myslím ty strany, které jsou opravdu vlastenecké, tak schánějí lidi do všech volebních komisí, aby si to mohli ohlídat. Tam v těch komisích, těch okrskových volebních komisích si myslím, že tam se podvody nedějí. Tam je totiž taková kontrola vzájemná. Ale já ze svý zkušenosti, ze svých voleb vím, že se tam taky dějí. Jo, tak to teda... To není to rozhodující. To rozhodující je až v tom druhém kroku. Já bych řekl, že to je až tam právě, co se to sčítá v té ústřední volební komisi, kde není už žádná kontrola. Ano, proto to říkám, ano. Že to je až v tom druhém kroku. A proto já tady suluju nebo nabádám politiky, aby se usilovali o změnu legislativy a aby i v těch orgánech měli své lidi, aby kontrolovali, jestli se tam něco neděje. Když ten výpadek toho počítače, jo, toho internetu, ten nebyl jenom u nás, ten byl na Slovensku, ve Švédsku, myslím, že i v Dánsku to takhle vypadlo. To je všude. Všude, kam má dosah pan Soros. Ano, kam má dosah pan Soros a ten má dosah pan Soros. Já jsem byl dozorovat volby v Azerbajdžánu. A řeknu vám, že tam je celá řada věcí, která by mě náramně se líbila i tady u nás. Jo. Jednak v té volební místnosti jsou jaksi pozorovatelé, takový akreditovaní pozorovatelé, kteří mají právo na informace, ale nesmí zasahovat do jednání teda volební komise. Oni si dělají sčítání, počítají si prostě ty účastce na těch voličů a tak dále. Jo. Volič při vstupu do volební místnosti má na levé ruce nebo mu napřed zkontrolují infrasvětlem levý palec. Pokud je v pořádku, tak mu nastříchnou na to světelkující barvu, která se hned tak nesmeje. Pak dostane teda volební lístek, kterému ustřihnou roh a nechají ho,
Takže další kontrola prostě pro to sčítání a tak dál a tak dál. To prostě to, jenže samozřejmě, že pro ty naše řvouny to bylo nedemokratické a tak dál a tak dál. Co na to bylo nedemokratického, aby zamezili, aby ti lidé nemohli třeba volit několikrát? Samozřejmě. Jo. Ne, jistě, samozřejmě je to Azerbajdžán. Teď se vrátím zpátky k Senátu. Já jsem, pane senátore, si dneska koukal, že se říká, že Senát je pojistka demokracie, pojistka, kdyby zklamala sněmovna, kdyby se rozpustila a tak dále a tak dále. Já jsem nenašel ani jeden jediný případ, možná jsem špatně hledal, vy to budete vědět líp, ale kdyby tu pojistku ten Senát vůbec někdy splnil. Já jsem nenašel ani jeden případ, protože když padla rychle vláda, tak se ustanovila úřednická takzvaná vláda, ale nikdy jsem neviděl, že by Senát zastupoval vládu. No, Senát ani nemá právo k vládě mluvit, to je záležitost sněmovny. A podívejte se, i v době, kdy byla rozpuštěná sněmovna, zasedal Senát, přijímal takzvaná opatření. Tato opatření nově zvolená sněmovna musela schválit, pak teprve mohly být teda skutečně platné dál. Pokud by je neschválila, tak to padlo na tom. Takže jako kde je ta pojistka té ústavnosti a prostě tý činnosti parlamentu. Ale to je to, co já říkám neustále, že jaksi ten Senát, pokud tam sněmovna má právo přehlasovat veškeré závěry Senátu, pak teda ten Senát význam nemá a určitě nemá vlastně tu sílu. A v podstatě by to ani neměl říkat, že je to horní komora, protože ta dolní komora může tu horní komoru kdykoliv přehlasovat a velmi často v případech to dělá. Pokud se nejedná o ústavní zákon, tam ta horní komora je opravdu... Samozřejmě, to je výjimka, ale podívejte se, kolik těch ústavních zákonů za to volební období teď vemu třeba sněmovny přijímá, to je tak minimální počet. Ano, za minulé sněmovny tam dával ministr vnitra Chovanec, tehdy tam dával návrh zákona, který prošel sněmovnou, a to byl ta změna, že má člověk právo na obranu majetku se zbraní v ruce. A senátem to neprošlo a už potom nejede vlak. No, teď se tam projednávají další návrhy. Ano, já jsem taky slyšel ještě nebožíka pana Kuberu, který řekl, když se ho ptali, jak by se stavěl k návrhu, který je ve sněmovně už několikát na zákon o referendu. A pan Kubera tehdy řekl, že pokud on bude předsedou Senátu, tak žádný zákon o referendu, to je ústavní zákon, Senátem neprojde. A já si myslím, že za pana Chceme Vystrčila, že to nebude jiné. Nebo se pletu? Taky se nemyslím, když tohle myslím, že ani s vámi Vystrčil by nemohl ovlivnit, protože prostě je to tak, jak to je. Tyhle ty strany jaksi vytrubují do světa to, jak jim jde o to, aby referendum bylo, jak před volbami, jak se s tím všichni ohání a pak na to rychle zapomenou a bohužel voliči na to zapomenou taky, protože při příštích volbách jim ty hlasy dávají znova. Víte, já bych je poslal na takovou exkurzi do Švýcarska.
tam dokonce v referendu i v malých obcích v referendu rozhodují o tom, která komunikace se opraví a která oprava se odloží na později a podobně. Prostě i ty nejbanálnější věci si rozhodují lidi sami. A to je to, co by tady mělo být. Přesně a to, z čeho mají asi tyhle ty strachy nebo strany typu ODS a starostové a ty celý tyhle ty na to. Pane senátore, mají obavy. Samozřejmě jenom připomenu, že opakovaně návrhy o referendu předkládá SPD, protože to mají ve svém názvu, přímá demokracie. A opakovaně jim to ta sněmovna v současné podobě nepovolí ani dát na program, protože se musí hlasovat, jestli se to tam dá ani na program. Ne, že by to, ale ani se o tom nechce jednat. A, takže... Ale jo, tím jenom potvrzujete to, co říkám, ano, že ano. Prostě všichni mají hrůzu z přímé demokracie, protože jim by vypadly jaksi z rukou ty šňůrky na to. Nehledě na to, že to je třeba podle mě i důvod, jeden z těch důvodů toho ataku Babiše, protože ten jim tam zatrhnul ty penězovody, kterými jim tekly šílený peníze, a to je to, co jim prostě nemůže nebo mu nemohou strávit. Jaký vlastně nový předseda Senátu je člověkem, byl aktivní, byl moudrý, já ho neznám, já ho viděl jenom několikrát v těch televizních debatách. Miloš je především obrovsky pracovitý, jo. A já jako z jednoho úletu bych asi nedělal jaksi soud na věky, protože on je taky v těžkém tlaku ze všech možných i nemožných stran, ale říkám, já především u něj obdivuju tu obrovskou pracovitost a přípravu teda na všechna jednání, která Senátu absolvuje. Takže myslíte, že by to mohl být dobrý předseda Senátu? Myslím si, že by mohl být dobrý. I přesto stranické... I přes ty stranické vazby na ODS, protože to, co předvádí předseda ODS, to je směšné, až bych řekl. No ne, tak tom samozřejmě vidím za tím neštěstím, za tím jednáním jeho teďka v tom Senátu, samozřejmě vidím Fialu, protože říkám, tam zřejmě holci vzali jako stranický úkol kopat a za každou cenu do toho Babiše a do té jeho vlády kopat. Nechtějí vidět prostě to, že to byly vlády ODS, ať už tam byl, kdo by to byl, který nás přivedl do tohohle žalostného stavu, k tomu šílenému zadlužení a tak dále. Ano, to byly oni, ty strany. Vy jste se už tady zmínil o tom Šaškovi s ODS, Novotném, ale ono scházelo pár hlasů a byl místopředsedou ODS. Představte si na tom jejich sjezdu. Ale jo, to svědčí o úrovni té strany, o té současné úrovni strany. I taky vemte si, kolik těch lidí a kvalitních lidí, jak si z té ODSky odešli, když viděli, kam se vůbec ta politika ODS řídí. No a teďka z ODS byl vyloučen Václav Klaus Mačí. Já jsem četl v té době, on pravidelně uveřejňoval v pondělní články, jak jsem je četl a většinu z těch článků jsem s nimi souhlasil. A teď založil Trikoloru a jak vystupuje, tak já najednou zjišťuju, že čím dál tím míň je věcí, se kterými bych souhlasil, a čím dál tím víc věcí je, se kterými ostře nesouhlasím a zásadně nesouhlasím. Co říkáte na to, že pan Václav Klaus je proti přímé volbě prezidenta, je proti zrušil by jí, je proti minimální mzdě, která je uzákoněná, protože prý je poškozující neviditelnou ruku trhu,
on si nedovede představit, že bychom nebyli členy Evropské unie a NATO. A takovéhle věci z něj vypadávají stále víc a víc. A já se ptám, čím se tedy vlastně liší Trikolora od ODS? Nemohl byste nám to vysvětlit, čím se liší? To by měl spíš vysvětlila mladý Klaus než já. Na tom já vám na tohle můžu říct akorát, že hold si tý hladovému nevěří a to je asi celá ta to ne, jestli, jeho, tak to jaksi to dění kolem tý ODSky. Ale podívejte se, jak je to dlouho, kdy Klaus tedy starší ved diskuze se Železným, mladým Železným televizi, a tom, kdy tam vlastně jak si vysvětlil, že proč přišla amnestie, že vlastně jak dlouho na ní pracovali, aby to přikrylo všechny ty lumpány z těch privatizací a tak dál a tak dál. Takže ono prostě stali jsme se jaksi hrátkou, nebo dovolili jsme, abychom se stali jaksi hračkama v rukách několika informovaných a mocných. No právě říkám, jestliže tady vznikla nová strana, tak já jsem si říkal, no dobře, vypadnu z ODSky, tak bude mít zřejmě rozumné názory, které ODSka neskousla. Ale on v podstatě říká to, co říkala ODS začátkem 90. let. Dnes připadá vám to, pane senátore, že se snaží restartovat ODS, kterou zakládal jeho otec? Jo, to samozřejmě, že to tak může být a možná, že to i dokonce i je, protože ono to jablko nepadá daleko od stromu. Ale já se přiznám, že pro mě je taky záhadou to, proč najednou prostě taky se vemte, že už nemá tu podporu lidí takovou, jako měl. Z začátku, prostě, ano. Když mluvil zpočátku a mluvil nám všem z duše. Duše, jo, přesně prostě, tak, ano. Nevím komu a proč se chce zavděčit. No. Taky to nechápu, já jsem si tehdy říkal, tak to je paráda, tady budou dvě vlastenecké strany, které budou mít šanci se dostat do sněmovny, SPD a Trikolora, a aby nebyla SPD sama jako vlastenecká strana, protože tam jiná není, protože KSČM jako vlasteneckou už nemůžu počítat, protože to je něco hrozného. A k tomu se dostanu ještě k tomu po vysílání, protože se blíží duben. Tak se k tomu chci na vás zeptat, ale jak to tak vypadá, tak opravdu ti lidé ho opouštějí, protože se ukázalo, že tam jsou jenom malé niance od že to ve skutečnosti myslí jinak, než říká. Tak, teď jste to řekl, tak jak to je. Jasně. Pane senátore, si dáme teďka 4 hodinky přestávku, protože máme 20. hodinu. A potom posluchači ode mě odpočinuli. A potom budeme, já se ještě zeptám právě na to KSČM a potom, vážení přátelé, můžete psát SMSky anebo volat ve 4.9 na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A teď si ale, pane senátore, dáme tu 4 hodinku přestávky, ano? Tak ať vám káva chutná. Já si kávu už na večer teďka nedám, já si půjdu dát nějakou šťávu nebo kolu, protože mi vyschlo v ústech. Už jsem se vylekal, že řekne 20 červeného. No to ne, představte si, že já jsem si dal občas červený, ale už mi to už asi stárnu, ono mi to přestalo chutnat najednou. Já už nepiju vůbec nic. Ale počkejte, říká se ne nadarmo, že červené je mléko starců a no říkáte, já vím. Že stárnete, takže by vám mělo chutnat. No a ono mě přestalo chutnat. Mě chutná. Mě chutnávalo, ale teďka už si na ně ani nespomenu. A tvrdý jsem už nepil, ani nepamatuju, to mi jako moc nechutnalo. Já teďka už jsem, já můžu, jo, ale co si dám po obědě, si dám sklenici piva, to si dám. Čech. Pravý Čech, tak jo. Tak. Takže ve 4:15 se budu těšit, ano? Je po přestávce a já volám pana senátora Jaroslava Doubrovu. Slyšíme se, pane senátore? Slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer.
Já jsem nechal dohrát nádhernou písničku Ivety Bartošové, Tichá píseň, protože ji považuji za jednu z nejlepších, kterou tato nešťastná holka naspívala. Tak než dáme prostor posluchačům, tak já mám na vás dvě otázky. První otázka. Co říkáte tomu, že v Uherském Hradišti v době koronaviru, velmi nebezpečného, dneska zemřelo v Itálii 600 lidí, přes 600 lidí, 634 myslím, tak oni si udělali na zahradě, asi 20 těch lidí se sešli a udělali si tam párty. Karanténa, nekaranténa, bez roušek, bylo to na soukromé zahradě. Co na to, já to nechápu, co na to říkáte, pane senátore? Jak se chovají lidi? To přesně to říkáte vy, prostě to se těžko dá pochopit v takovéhle situaci a takovýhle v podstatě hazard. To je 20 potenciálních nosičů a potenciálních jaksi nemocných na tom. To těžko to na tohle něco dobrého říct. No právě já to naprosto nechápu. Nevím, jestli si myslí, že tím, že to bylo na jejich soukromém pozemku, jak říkáte, takže jich se netýká, týká, protože je to uskupení lidí. Teď jsem zrovna ve zprávách zaslechnul, že v Děčíně dali první snad 10 000 pokuty těm, které zachytli na ulici bez roušek. A já si myslím, že to je dobře, že to takhle je. No já vám mohu říct osobní zážitek. Já jsem byl, my vždycky teďka jezdíme nakupovat na 10 dní, uděláme velký nákup zásoby na 10 dní, aby jsme nemuseli vůbec chodit z baráku. Protože, my to děláme taky tak, no. Protože jsme přeci jenom už v tom věku, kdy jsme nejvíce ohrožená skupina lidí. A tam přišel v době, kdy to byl ten první den, co měli důchodci nad 65, to od 10 do 12 a teď už to udělali od 7 do 9, nevím proč tak brzo, to je jedno. A asi protože nemůžou dospat. A teď si představte, že tam přišel kluk 25-28 let bez roušky a ten z té ostrahy ho tam samozřejmě nechtěl pustit, za prvé, že tam je to pro důchodce a za druhý, že nemá roušku. A ta pracovnice toho supermarketu tomu chlapovi z té ostrahy vynadala a nařídila mu, že ho tam má pustit. On si dal takhle jenom nějaký svetr přes nos a když chodil mezi těma regálama, já jsem ho sledoval, tak tam chodil za sebe z roušky. No co to je za lidi tohleto? Já to nechápu. Tihle lidé by měli být posuzováni naprosto stejně, oba dva, prostě obecné ohrožení. Aha. A už by měli být někde v base zavřený pod tím, jako ten, co utek z té Bulovky. Aha. Z té Bulovky, jo? Ano. Utek do toho, teď mu hrozí, jaký pak hrozí, prostě nekompromisně by měl dostat 8 jar na dovolenku a to. A tyhle ty by měly být posuzováni naprosto stejně jako kdokoliv jiný, protože obecné ohrožení a tím pádem by měly být potrestaný tak, jak by měly být. No já jsem zase, my bydlíme na vesnici, takže vesnice je vylidněná, co si budeme povídat. Opravdu vylidněná, ty lidi nechodějí ven. Ale najednou koukám, pane senátore, a po silnici, protože dneska bylo hezky odpoledne, po silnici jedou 3 mladí chlapy, tak okolo 30-40 let, na kolech, bez roušek a vesele si to drandí po silnici. Bez roušek jezdějí. Já jsem říkal, že takovým lidem, já nejsem nepřející nebo to, ale tady těm lidem bych přál, aby se nakazili někde. Protože no, to těžko není, tím okamžikem nevíte potom, mezi kolik dalších lidí to roztrosí. Proboha, jestli pro takovýhle hazardéry není dostatečnou výstrahou ten strašný nárůst prostě těch nakažených lidí, tak už nevím teda, co na tom. To je zase tak, jak jsem říkal, toho předchozího případu, prostě už by měli být zavřený
a na hodně dlouho. Přesně tak. Když si vemte teďka, jsem se koukal, už máme 833 nakažených. A to bude proto nahoru. To říkám, ano. Enormní nárůst, prostě obrovský nárůst. Ano, ano, ano. Tak teďka bych se vrátil ještě k politice. Já jsem četl, že vím, že v dubnu budou mít volební nebo sjezd KSČM. A já jsem si přečetl, že už podepsala přihlášku jako předsedkyně, jako kandidátka na předsedkyni KSČM europoslankyně Kateřina Konečná. A já, když jsem to četl, tak jsem si říkal, tak tato dáma má malý dítě, je europoslankyně, je hodně času v Bruseli, nebo oni jsou ve Štrasburku hodně taky, a ještě chce dělat předsedkyni KSČM. Já teda předpokládám, že Vojtěch Filip už nebude předsedou, protože ten měl dávno rezignovat po těch katastrofálních volbách několikerých, ale jak se díváte na to, že tato dáma chce kandidovat do čela KSČM? No, v podstatě stejně tak jako vy, co ta Katka je velmi, velmi schopná ženská, ale nevím, co by chtěla dělat dřív, teda jestli taky jí dochází teda to, že má dítě a že jak si ten pobyt v tom Bruselu asi nejde sloučit dohromady s předsedováním partaje. To znamená, že buď teda předpokládá, že se vzdá teda mandátu uvolnil někomu jinému a bude předsedat, anebo musí počítat s tím, že jedno i druhý nebude, nechci říct flákat, ale že nebude vykonávat prostě s plným nasazením. Víte, já první svý volební období, co jsem byl v Senátu, tak jsem byl současně starostou. A je to úplně o něčem jiným, než teda ten její případ, ale můžu vám říct, že to byly nejstrašnější roky mého profesního života, protože jako sedět na jedné židli a na vesnici, jak si jedním pozadím na dvou židlích, to je opravdu, a chtít to dělat poctivě, a to jsem se vždycky snažil, tak to prostě nešlo. No, to prostě nejde. Ona už ale prohlásila, když se jí ptala ta redaktorka, která s ní dělá ten rozhovor, to jsem čet, takže ona je rozhodnutá obě tyto funkce zvládnout. Já jsem říkal, tak pokud se stane Kateřina Konečná předsedkyní KSČM, tak v příštích volbách už slavnostně se do sněmovny pravděpodobně nedostanou. To je moje prognoza a nejsem z prognostického ústavu. To ještě že neřekla s pomocí boží. To neřekla. To neřekla. To neřekla. Tak tady máme jednu první SMS-ku vemu. Píše nám tady posluchač Josef. Píše, zdravím, už jsem to říkal, jak ty pendrely kontrolovat. Oni musí mít nějaký, takový jsem četl dneska, nějaký průkazy, kde se tam bude dávat příjezdy, odjezdy. Ale poslouchejte, co tady píše. Osobně znám, že kamarád předloží papír od pobočky firmy ve vzdálenosti 60 km od hranic Německa. Ale jezdí po celém Rakousku až po italské hranice a donedávna jezdil i do Německa. Vím, takže jak se k tomuhle postavit? To je přesně ono, co říkáme, pendlery zakázat. Tak, to je, já už jsem to řekl, prostě ano. Jsme v situaci, kdy tohle to se musí jaksi zarazit a na to, protože to jsou potenciální roznašeči vlastně po celé zemi. Tohle ten příklad je přesně to, o čem jsem říkal, že se to nedá kontrolovat, jestli teda opravdu do 100 kilometrů, ale ať je to do 100 kilometrů nebo do 50, prostě musí se to zastavit a na tom teď
jak si ty hospodářské důsledky pociťujeme a ještě hodně dlouho pociťovat budeme, ať jsme tady nebo jsme jinde. Prostě jestliže chce tu práci dělat, tak ať si najde tady nebo tam prostě ubytování a prostě po tu dobu toho zoufalého stavu bydlí tam, kde pracuje, a je to pro něj vyřešený, a pokud to nechce udělat, no, tak prostě nebude jezdit, to se nedá nic dělat. Dělo by se to tak udělat. Jde o ohrožení samé existence národa. Tak, nebo národů, abych byl přesnější. Telefon, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele. Lubor Pešek, Zoramová. Povídejte, Augusta. Já se moc omlouvám, vy mě asi po dnešku nebudete mít moc rád, ani nikdo ze starších. Každopádně chtěl bych se vás zeptat na váš názor, co říkáte teďka na tu úpravu, na změnu, jak to nazvali oficiálně, kdy můžou seniori chodit samostatně do obchodu, aniž by tam jako mohl kdokoliv mladší, kdo není senior. Nevím teď, jak to nazvali oficiálně. Každopádně teďka změnili tu dobu na mezi 7 až 10 nebo 9 hodinu, teďka nevím přesně, jak to je. 7 až 9, ano. No, každopádně, podívejte se, já jako beru, já jsem tolerantní vůči všem, nemám s některými věcmi fakt problém, ale tady toto už se mě přiznám se, připadá mi to postavené na hlavu, protože já se omlouvám, já jsem bílý, heterosexuální. Neomlouvejte se. No, ne, tak jako dneska už je to ostuda v podstatě, všechny tam nemluvím. A já nepočítám s tím, že by mě někdy stát nebo někdo pomohl. Naopak, já chci pomáhat vlastní rodině, teďka nechci ze sebe dělat svatého, ale prostě já mám dispozici tomu, abych já pracoval. A o co se mi jedná? Toto už je trošičku přes příliš. Naštěstí teda tady v Brně se to moc, jako jsou tolerantní ty prodavačky. A teď si představte, že by to všichni dodržovali fest, tak to prostě já jdu do práce, tak kde si mám koupit svačinu? Jo, jako, já to beru třeba tak, že fajn, já se můžu domluvit se šéfem, já mám ten market hned vedle práce, ten majťák, takže mi by to dovolil. Ale dobře si představit, že spousta lidí prostě nemůže odejít z té práce, takže jak oni jako mají fungovat, tady toto mě přijde naprosto postavené na hlavu. Seniori můžou jít do toho obchodu kdykoliv, ale doopravdy, aby jako tady nechápu prostě tady tuto logiku. Takže budu poslouchat rádio a chci znát váš názor na tohle. Mějte se krásně, nashledanou. Tak nejdřív vy, pane senátore. No, já si myslím, že tenhle čas byl vybrán, protože asi ty průzkumy, které ukázaly teda to, že v těchto těch hodinách jsou právě nejvíc jaksi nažavený na nákupy důchodci. To je jedna věc. A to oddělení, víte, já bych to zas až tak tvrdně neodsoudil, protože vemte si to, že ty poznatky říkají, že ty viry, že napadají především starší lidi. Takže tam jde vlastně oddělit tu skupinu těch starších lidí od těch potenciálních nosičů mladých lidí, kteří to můžou roznášet a ještě ani nevědí o tom, že nakažený jsou. Já vím, že to přináší celou řadu problémů, přesně o kterých pan posluchač mluvil na tom, ale prostě musíme si uvědomit, že jsme v mimořádný situaci a ta si žádá mimořádná opatření. Tak, pane senátore, já naprosto souhlasím, že nejvíc ohrožení jsou seniori, proto tam taky mají vstup do tý 65 let. Ale oni to změnili z těch 9 až 11 na 7 až 9 a já to považuji za nesmysl. Protože, tak jak říkal pan Lubor Pešek, mladí lidé, kteří jdou do práce, tak se dneska dělá většinou od 8-9. A protože nejsou otevřené hospody, kde by se ty lidi mohli najíst, no tak si musí kupovat svačiny, tak jako se to dělávalo dříve. A když nemají nic jiného, tak oni do těch supermarketů musí jít ráno. Jo? Protože jinak potom, jak říkal pán Pešek, nemůžou si odejít z té práce. Já jsem taky senior a je mi 71 a vůbec by mi nevadilo, kdyby ten čas
pro ty seniory udělali, dejme tomu, od 11 do 1 hodiny přes poledne. A nebo tam nechali to, já nevím. Protože opravdu ti seniori tam nemusí chodit ráno, oni mají celý den čas. Jo? Ale ty lidi, kteří chodí do práce, tak si tam musí koupit někde tu svačinu. Takže jestliže se ti seniori chtějí chránit, tak by si tam šli nakoupit do těch supermarketů, dejme tomu v 11 hodin, no a poledne by byli doma a najedli by se o něco později. Vždyť se nic neděje. Já s tím naprosto souhlasím, že těch 7 až 9 hodin je nesmysl. Právě kvůli tomu, že tam, kde to budou dodržovat, tak tam nebudou mít ti mladí si opravdu, kteří jdou do práce, možnost koupit tu svačinu. Naprosto s panem Luborem Peškem souhlasím. A ještě řeknu, že jsem se dočetl, proč to po jednom dnu změnili, a to na žádost lékáren, protože lékárny si stěžovaly, že v té době, kdy to je jenom pro ty seniory, no tak tam nemůžou přijít lidi, kteří potřebují nutně třeba antibiotika. Takže se to udělalo v těch supermarketech takhle nesmyslně a já to taky považuji za hloupost. A myslím si, že se to bude zase měnit. Pokud je to tenhle důvod, tak to samozřejmě nesmyslný je. Takhle. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapola. Dobrý večer, pane senátore. U telefonu Žárka z Polabí. Chtěla bych jenom vyjádřit svůj souhlas. To, co jste říkali o té době, protože jste věří, že napočítalo. A ještě bych se chtěla vyjádřit k tomu porušování té karantény. Myslím si, že by tady hodně pomohlo, kdyby se ti lidé tuto karanténu porušují, okamžitě nějakým způsobem odhalili a byly tam nějaké pokuty nebo nějaké postihy, protože dokud se tady k tomuhle tomu nepřistoupí, tak to tady bude pořád dokola. Tady se furt jenom upozorňuje a domnívám se, že by třeba síly na to kontrolování těch lidí mohly být za studentů těch sociálních oborů, které tady máme, nebo za třeba nějakých těch i mediků, protože oni by se vlastně měli učit, ale teď vlastně jsou v situaci, kdy se neučí a mohli by tímto způsobem pomoct. Ale dokud se to skutečně nepořeší tak, že za to někdo bude sankcionovaný, tak bohužel, jak se říkali, tak tady neustále ty lidi si z toho budou legraci a my se tady z toho marazmu nikdy nevyhrabeme. Zajímá by mě, jaký je váš názor na to. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane senátore. Já si myslím, že tohle řešení by asi nebylo možné, protože studenti a tyhle lidé, o kterých jste mluvila, nejsou vybaveni k tomu, aby mohli ty sankce ukládat. Ale sankce stanoveny jsou, teď je jenom otázka přistoupit tak jako v tom Děčíně k tomu, aby se začali proti těm, jaksi těm hazardérům uplatňovat. Ale nemyslím si, že by to mělo být, že by to měly být teda ty studenti a jim podobně. Naprosto souhlasím. Podle našich zákonů smí udělovat pokuty pouze jedna složka, to je Policie České republiky. Policie České republiky by měla být posílená o naši armádu, a tito lidé, armáda taky nemá právo pokutovat, ale má právo zadržet. To znamená, že pokud by tam byli tito lidé, kteří nedodržují ty všechny předpisy, které jsou, tak by ti lidé měli být pokutováni. Ale souhlasím s vámi, pane senátore, ty študáci a tohle, toto by vedlo jenom, by mohli totiž působit jenom jako udavači. A to já nemám rád. Tady. Tak já tenhle výraz vůbec nemám rád, jo, protože pokud je to oznámení prostě takovýhle zardéru, pak bych to nebral jako udávání. Ale tak by se brali mezi lidmi. Prostě chránění i sebe sama. Ne, já ty študáci by se takhle mezi lidmi brali, rozumíte? Já rozumím, já, ano. Ano, a to je přesně ono. Tady, víte třeba k té ostraze těch hranic, nabízeli českoslovenští vojáci v záloze své služby, nabízeli Národní domobrana. Ministr Hamáček a ministr Metnar to odmítají. A přitom mají, podle jejich slov, maximální nedostatek těchto složek, jak armádních, tak policejních.
ty policajti stráví čas na těch hranicích, kde by mohli stát ty dobrovolníci, teda ty domobranci, a nepouštět tam jednoduše ty vozidla. A hranice by mohli hlídat taky i českoslovenští vojáci v záloze a oni to nabízejí bezúplatně ve svém volném času. Jo, tak potom by ti kompetentní, ti policisté mohli se soustředit na tyhle ty porušovače těch zákonů a ty trestat. Takhle bych to asi viděl, pane senátore. No teď to je přesně ten pohled, naprosto souhlasím do posledního písmenka, ano. Ano. Takhle by to mělo být a taky mi není dost dobře, nejde do hlavy, proč prostě tyhle ty složky, o kterých jste mluvil, jsou vnímáni v podstatě jako nepřátelé ano. režimu a podobně na tom přitom, co jsou. To jsou jenže ono, podívejte se, jaký význam má dneska slovo vlastenec, jak se k tomu staví a nechci znova připomínat výrok kolegy Fischera tam. Tady další SMS. Zdravím vás oba. Co je pro pana senátora více na pokutu? To, že někdo na internetových sítích nepravdivě informuje, šíří poplašnou zprávu nebo nedodržování karantény? Ptá se posluchač Vanda. To mělo být jako já nepravdivě informuji. Ne, to je všeobecně. Ne, tak víte, ono asi v tomhle případě samozřejmě porušení teda té karantény, ale oni od sebe daleko tyhle ty dva případy nejsou. Ale tohle, v tomhle okamžiku myslím, že je to především teda takové to porušení té karantény. Tak, já si to myslím taky, protože šíření poplašné zprávy, tak to bychom museli stíhat naše mainstreamová média, skoro všechna, včetně České televize, protože já jsem... Především České televize. A já jsem třeba dneska na novinkách četl, že počet nakažených raketově roste. A ono to narostlo o 90 lidí z 10,5 milionu. A to je šíření poplašné zprávy. Takže... Já zase tomhle s váma tak moc nesouhlasím, protože jestliže říkáte o 90 lidí, nevím, za kolik to bylo za dnešek, ale i kdyby to bylo 50 lidí, tak je to hodně na to množství našich občanů. Tak teď můžete, prosím vás, vždycky říkám, počkejte, až vás oslovím, protože tak teď můžete hovořit, protože předtím hovořil pan senátor. Tak, prosím. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane senátore. Tady je Jarek z Brna. Já se chci zeptat, jak jste teďka mluvili o těch hranicích. Takže jestli jste se dívali náhodou minulou sobotu na Primu, tak tam byl perfektní, tam byla reportáž tady z Jižní Moravy, z těch hranic, kde po vinařské stezce, ne normálně, po vinařské stezce, která byla asfaltována tak dále, projížděli normálně z Rakouska vozidla a mimo teda ty reportéry, kteří tam byli, tak tam nebyla ani noha. Takže tady se může štrapácovat úplně v pohodě kdokoliv, kdykoliv, bez žádný voják, žádný policista, nic, žádný drony. Takže to je úplná katastrofa, jo? Tady se semka může dostat kdekdo. Jaký na to máte názor? Dobře, děkujem. Díky, mějte se pěkně. Taky nashledanou. Tak pane senátore, prosím. Já se přiznám, že jsem teďka velmi špatně rozuměl. Takže, já to zopakuji. Na Moravě je někde na vinařské oblasti vyasfaltovaná cesta za hranice až vede a tam si vesele jezdí lidi ze zahraničí, ty cizinci a nikdo tam není. Není tam ani policie, ani vojáci, takže na co jsou ty opatření, když takovéto cesty nejsou hlídané a oni to vědí, ty místní a jezdí si tam tudy. My na vesnici pro takovýhle případ používáme nepublikovatelný výraz. Protože na co takováhle opatření jsou na tom. Ale možná, že to souvisí prostě s tím nedostatkem těch lidí a s možností to kontrolovat. Ale v žádném případě by neměl být problém zase na takovouhle komunikaci umístit betonové bloky, které by
ano, které by zamezily tomu projíždění. A je otázka možná, že by bylo dobře informovat o této možnosti i tamní policii, aby se s tím zabývala, možná, že to prostě někomu jenom uteklo. Tak teďka vemu zase SMS-ku, teď jsem vzal telefon, takže ten, kdo se snaží dovolat, ať vydržte, nejdřív vemu SMS-ku, protože to musím střídat. Dobrý večer, vážení, kousek jsem neslyšel, tak se případně omlouvám. Co říkáte na španělské a italské studenty z Erasmus, to je program, co dělali hromadný večírek na vysokoškolských kolejích a co na to, že policejní vrtulník naháněl uprchlíky ze zóny na Olomoucku? Proč ještě nejsou publikovány ostrašující rozsudky? Na hovada bohužel nic jiného než tvrdá represe neplatí. Hejtman Plzeňského kraje žádá vládu o zastavení pendlerů. Aspoň někdo myslí. Díky, Jirka z Pardubic. Tak co na to říkáte? Ty studáci, ano, ty už by měli být stíháni, co jsem se dočetl. Ty už by neměli být na území republiky, anebo už by měli být v zařízení, kde šíjí roušky, jak jsem dneska zase viděl tady ano. Mosteckého jaksi zařízení. To je přesně to, o čem už jsme tady mluvili. Prostě ten přístup mladých lidí prostě k těm takovýmhle důležitým věcem. Prostě oni se zřejmě chovají teda s tím způsobem, že jak si mě to postihnout nemůže, mě se to netýká, a pak teprve naříkají. Samozřejmě, že i v takovýhle případy by měly být postihovány a to zase říkám velmi tvrdě. Přesně tak, měli by být velmi tvrdě. Tak další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, pane Doubravo, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já bych měl k vám dotaz. Všiml jsem si, že pan Hamáček má při posledních jednáních nebo posledních tiskových výstupech vždycky při jednání takovou mikinu růžovou, nebo co, no, všichni jsou v kravatě, v saku, a on jediný takový džínovině nebo a pak v mikině. Tak to jsem se chtěl zeptat, jestli máte proto nějaký vysvětlení, jaký to má psychologický efekt. A pak za druhý jsem se chtěl zeptat. Na serveru Jihad Watch jsem se dočet, že v Iránu radikální šítský duchovní si zdůvodnili v Koránu, že ti, kteří zemřou na koronavir, že jsou to vlastně džihadisti. A vystupňovali svůj tlak na Ajatolláha Chameneího, který nechal otevřený největší mešity i přes varování té iránské vlády. A teď kam směřuju tuto otázku, jo? Že ty muslimové vlastně půjdou do Evropy, a když mají zdůvodněno ideologicky, že vlastně páchají tímhle tím džihad, tak vlastně oni se jdou nakazit do Evropy a roznášet tady ten vir. A jestli by to nebylo, takový ten prvotní, když už nic jiného, tak takový ten prvotní signální, kdyby jsme si měli tady ve státě říct, islám je nebezpečná ideologie a ohrožuje bezpečí státu. Jo, to je otázka. Děkuju moc. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane senátore. Proč John Zámáček vystupuje v takovém oblečení, jakém vystupuje, asi chce být lidový, ale to by asi odpověděl nejlíp on. Nevím proč to tak je, ale říkám, já si myslím, že v tuhle chvíli, že jsou v takovém kolotoči, že mu prostě nepřijde, i když zase, jestliže ty ostatní, jak si dokážou být oblečení, na tom nevidím důvod, proč by to nemohl být i on. Nevím, v jaké situaci ho vždycky zastihnou a tak dál na tom, ale znovu říkám, na to by měl odpovědět on, na to nemůžeme odpovědět my jeden ani druhý, si myslím. Ale já k tomu vyjádřím. Nerozumím. Já se ještě k tomu vyjádřím, povídejte, pokračujte.
na ty džihadisty. Pokud jde o tu druhou věc, to je zase další důvod tomu, aby prostě se dokázala nepropustit hranice a nepustit sem jedného jediného už navíc a naopak to, co tady je ilegálně, prostě odstěhovat zpátky, odkud přišli a tímhle způsobem se chránit, protože přesně jste řekl na tom, že je to zrůdná ideologie, která prostě jaksi do Evropy nepatří a jestli chce někdo někde praktikovat, tak ji praktikuje tam, ale netahá to se. Přesně, to s tím naprosto souhlasím, a co se týče Hamáčka. Protože premiér Babiš se snaží zabránit vyhlášení toho výjimečného stavu. Protože podle naší legislativy při vyhlášení výjimečného stavu přebírá vedení státu ministr vnitra. A to Babiš nechce. A proto tady nechává jenom stav nouze. A Hamáček by strašně rád, aby byl vyhlášený ten výjimečný stav a on tady mohl šéfovat. A protože politika je o symbolech, tak on tím, že si neveme oblek, tak vyjadřuje svoji neúctu k té zbytku vlády. Jo, protože to je symbol. Takže takhle to vidím já a tak to i někteří psychologové vysvětlují, ne tenhle ten případ Hamáčka, ale jakým způsobem se taky vyjadřuje neúcta tím, že se neveme předepsaný oblek. Takže já si myslím, že to je ten důvod, proč on chodí v té mikině. To říkám, těžko řeknu, jestli ano nebo ne, dá se to vzít i takhle, jak vy to vyjadřujete. No, protože jestliže všichni ostatní měli obleky, no tak nevím, proč on by neměl. Je to protest v podstatě, podle mého názoru. Tak další tam, ale prosím. Ne, že já jsem v podstatě řekl to tež, co teďka říkáte vy. Že? Ano. Pane senátore, nikdo lidem neřekl, kam vyhazovat použité roušky, když jsou tak nakažlivé. To budou nějaké speciální kontejnery, ptá se posluchačka Ivana. Ne, tak pokud to nejsou ty jednorázové, tak asi v každém tom sběrném dvoře a v každém místě by měly být i kontejnery na sběr nebezpečných odpadů a ty na tom, ale já si myslím, že když se odloží teda do běžného odpadu komunálního, takže vzhledem teda k té životnosti toho viru, myslím, že se vůbec nic nestane. Tak a teď tady mám otázku, která je hodně diskutovaná všude možně. Zdravím do studia, ono to je složitější. Rouška má efekt, pokud jste mezi lidmi, a ne, jdete-li po ulici, kde široko daleko nikdo není. Akorát se zapařuje, množí se v ní bakterie a plísně, to vám poví každý lékař. Podobně se zákazem chalup, cestou v autě nikoho nenakazím a tam už teprve ne, nep je to místo, kde lišky dávají dobrou noc, ale do parku plného lidí se může, divné, dávat za tohle pokuty, zatímco ti, co to sem dovlekli z Itálie, jsou z oblika, to je nesmysl. Přeji mnoho zdraví vám i posluchačům, píše posluchač Vicky. Tak, pane senátore. No, v tom městě ta ulice může být prázdná, ale nikdy nevíte, kdy proti vám vyjde někdo z bočního vchodu z domu na tom, ale víte, já bych to takhle prostě nepitval, je to celoplošně nařízený a asi ti odborníci, kteří to jaksi navrhli, věděli, proč to dělají. Já jsem taky naštvaný, když jdu a někdo mi pořád dýchá na brýle a pak zjistím, že to je z té roušky, ano, ale prostě já si myslím, že ta situace je natolik vážná, že bych tohle vůbec nebral nějak prostě. Je to potřeba, tak je to potřeba. To děláme pro své zdraví a pro zdraví svých blízkých a spoluobčanů. Tak já jsem dneska četl vyjádření, co se týče toho auta, vyjádření jak lékařů, epidemiologů, tak i předsedy toho automobilového svazu nějakého. A opravdu, pokud člověk jezdí svým soukromým autem, ve kterém nejezdí cizí lidi, tak roušku mít nemusí. Nebude se to trestat.
protože tam se samozřejmě nemůže nakazit. Jiné to samozřejmě je služební. Prosím? Že to má logiku přece, ano, to ano. Samozřejmě takhle. Na druhou stranu jsou státy, které zakázaly otevřená okýnka právě kvůli tomu viru. Jo, takže máme většinou všichni klimatizace, takže by se ty okýnka neměly otvírat. A co se týče těch výjimek, prosím vás, už slavný politik, kněz a vládce Machiavelli prohlásil, jestliže něco zakážeš, a bylo to v knize Vladař, které radí vladařům středověkým, jestliže něco zakážeš, neuděluj výjimky. Udělíš jednu výjimky a zákaz se zhroutí. To je odpověď. Svatá pravda. Ze středověku a platí to do dneska. Takže ano, já bych... Tak... Svatá pravda, podepisuju se pod každé písmenko. Tak jedeme dál. Děkuju, jak říkáte, to rozdělení je rozumné, ale přesně, jak říkáte. Děkuji, že jsem rád, že jste náš. Mějte se hezky, Lubor Pešek. Pane Pešku, já se považuji za rozumného člověka a jestliže se něco dotkne negativně i mě a je to v rámci prospěšnosti společnosti, no tak bych byl hlupák a sobec, kdybych to prosazoval. A to já doufám nejsem. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Myslím, že ráno ta doba je považována za lepší, protože tam není tolik těch virů, neboli během prodejní doby se asi nezezinfikuje, píše Emma. Pane senátore, chcete k tomu něco povědět? No, to může být pravda. Já říkám, nevím co vedlo k rozhodnutí, že ten čas bude takový, jaký je vyhlášen. To nevím. Já jsem si myslel, že k tomu došli nějakým tím, protože když já, to je 7. hodina, je doba, kdy já jezdím do regionální kanceláře a jezdím kolem 2 marketů a vidím, že v tuhle dobu tam je právě nejvíc na těch seniorů. Na tom. Takže já jsem si myslel, že tohle byl ten důvod, proč tu hodinu posunuli takhle na ráno, ale tenhle ten důvod, který uvádí paní posluchačka, může být taky jedním z těch důvodů, když si nemyslím, že by ty víry čekali za bukem a čekali, až tam přijdem. Tak oni ty víry, podle toho, co jsem četl, tak oni přežívají klidně do druhého dne vzduchu a hlavně na různých, třeba na plastech a na různých těch gumových pásech a tam ty viry jsou i 14 dní, až 3 neděle, až 24 dní. Ne, já jsem slyšel, až pan Primula nás informoval, že na těch plastech až 48 hodin, ale ne takhle dlouho. No, já jsem něco takového čet, ale hlavně tam je klimatizace, kde cirkuluje pořád stejný vzduch. Tam se nevětrá. Tam je klimatizace, která jede i v noci. Teďka ještě není léto, že jo? Takže já se domnívám, že sice by tam mohlo být těch virů méně, protože ti lidé, to tam, když se tam nahrnou, to tam zanesou, pokud jsou infikovaní. Ale na druhou stranu se domnívám, že znemožnit lidem, kteří chodí do práce, aby si koupili svačinu, je daleko horší. Proto já bych to udělal klidně přes poledne. Tak vemu teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Já už vypínám rádio. Tady je Volníková Brno. Pane Kapal, nezlobte se na mě, já vás poslouchám už 3 roky, slyšíte mě? Ano, poslouchám, pozorně. No a jako ráda vás poslouchám a vaše hosty, ale tady toto, nemůžete souhlasit s panem Peškem jenom proto, že on tam volá skoro po každý a je to váš oblíbenec. Toto je klasická ukázka toho, že vždycky se najde někdo, komu to nevyhovuje. A nejméně tolerantní obyčejně bývá ten, kdo o sobě říká, jak je tolerantní. Vy sám říkáte, že nakupujete jednou za 10 dní a pan Peše, kdyby si nakoupil, když jde z práce, ledničku určitě doma má a nachystal si tu svačinu doma,
tak co by se mu stalo? Pane Bože, tak se přizpůsobím. Mně osobně je to jedno, kdy to stanoví tu dobu. Prostě se přizpůsobím, když je to potřeba, ale pan Pešek je zvyklý si ráno kupovat svačinu, tak si prostě chce kupovat ráno svačinu. On teda nic pro to neudělá, že by si třeba nakoupil odpoledne, nehledě na to, že není rozumný chodit každý den do obchodu. Tak toto už je trochu moc, tak pan tolerantní, pan Pešek není vůbec tolerantní. Ať se na mě nezlobí. Děkuji, nashledanou. Tak. Vidíte já se, slovo praktické ženy. Ale já ji teď odpovím. Jste naprosto, paní, mimo mísu. Naprosto mimo mísu. Za prvé, už jste někdy jedla v současné době druhý den rohlík z ledničky? To je guma. Pokud se nejí čerstvý, tak se to nedá jíst. To není jídlo potom. Proč by ti lidé neměli právo si koupit čerstvý jídlo? To je jedna věc. Druhá věc. Ti lidé, kteří jsou v důchodu a nechodí každý den do práce, tak ti mohou jít kdykoliv, po celý den, kdy se to hodí tomu té společnosti. To je druhá věc. A třetí věc. Já zásadně nemám oblíbence, neoblíbence, vážená paní. Pro mě jste všichni posluchači jeden jako druhý. Já s panem Peškem souhlasím proto, že to je pravda. A druhá věc. Pan Pešek není netolerantní, ale když si přečtete o tom na mainstreamu diskuzi, tak k té diskuzi bylo 2674 příspěvků a 90%, já nečet všechny, ale 90% z těch, co jsem četl, tak byly proto, že pro ty důchodce od 9 do 11 to bylo lepší, protože si ti lidé, co jdou do práce, mohli v klidu nakoupit. A takhle tam nesmějí. Tak proto to říkám. A to, že někteří důchodci, a to jsem taky viděl, tam už v 8 hodin stepovali a čekali tam hodinu, aby tam mohli jít, to je jejich vina, mají asi dost času. Mně osobně by bylo vůbec by nevadilo, kdybych mi řekli, že budu chodit nakupovat mezi 13. a 15. hodinou, tak se podle toho uspůsobím, protože už nechodím do práce. Kromě toho, že tady každý večer tady takhle sedím. Každý den 5 let. Takže to jako nemáte pravdu. Od těch 7 do těch 9 hodin je podle mého názoru nesmysl a uvidíte, že to dlouho nevydrží. Tak půjdeme na další otázce. Omlouvám, ale já s tou paní zásadně nesouhlasím. Ale jo, tak je to otázka názoru, její názory takový, ano, tak ano. Ho neberme. Já ji ho neberu, jenom s tím nesouhlasím. A že si myslíš, že souhlasím jenom s někým, že to je oblíbenec, to je směšný přeci. Ale ne, tak to samozřejmě asi paní i tak nemyslela. Tak vezmeme poslední otázku, protože máme 9 hodin. Dobrý večer, vážení pánové. Nakupovat zejména na vesnici chodí pracující právě v době obědové přestávky, kdy mají na nákupy pozření 1,5 hodiny, protože ráno to nestihnou, obchod je ještě zavřený. Samozřejmě supermarkety ve městech jsou úplně jiný rytmus života. Zuzana, Pardubický kraj. A jsme tady u toho, pane senátore. Tohle to je problém, podle mého naprosto marginální, ale o tom se bude vyjadřovat tisíce lidí neskutečně dlouho. Nemyslíte si, že tady máme daleko vyšší problémy, než jak je otevřeno pro důchodce? No, samozřejmě, že tady máme podstatně důležitější věci, ale musíme si uvědomit, že tohle je záležitost hypermarketu, tedy obrovských obchodů, a netýká se to těch malých obchodů na vesnicích už vůbec. Vůbec ne, to víte, že ne. To se týká supermarketů. Jo, no. Takže taky to tam bylo v tom návrhu řečeno, že to se týká těch supermarketů a ne těch malých vesnických obchůdků. Takže a zase už tady jsem koukal další a další SMSky. Já znova musím říct, že lidé na vesnicích k tomu všemu přistupují podstatně zodpovědněji než lidé z měst. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám, že jsme ne
všechny ty SMSky nestihl, protože by se to nedá stihnout. Jakmile jsme narazili na otevírací dobu, tak mi přišlo jenom na toto, mi přišlo asi 17 SMSek, co se týče těch otevírací doby pro důchodce. Jo? Jedny pro, jedny proti, a to je tak ze vším. Pane senátore, já si myslím, že kdyby to bývali nechali být, oni se snažili ochránit nejrizikovější věkovou skupinu, tedy seniory nad 65 let. Je to pochopitelný. A podívejte se, co z toho vzniklo. No, no. Je to tak, ale říkám, já v tom vidím prvotní to, co jste řekl, prostě ochrana té nejrizikovější skupiny lidí. Třeba v Itálii. Do které už žel patříme i my. Ano, patříme i my. Například v Itálii skupina 65+, tak z 90% je, jako tam umírají ty lidi, když to chytnou. Jo, nebo po něco míň teďka, ale je to nejrizikovější skupina, co si budeme povídat. A oni se snažili to ochránit. Ale jinak mě je úplně jedno, kterou hodinu nebo dvě hodiny by pro ty důchodce vyhradili, protože já jako důchodce... Pane redaktore, nechme už otázku toho no vyhrazení času stranou. Já myslím, že už jsme se o tom bavili dost. Přesně tak. Pane senátore, díky, že jste si na nás udělal čas. Já se zase za čas ozvu a doufám, že se už budeme bavit v lepších časech. Nevyhrožujte. Já taky přeji všem hlavně to zdraví a štěstí v tom, ano. Abychom se nesetkali prostě s tím, co nás trápí ve všech. Ano, s tím hajzlíkem. Opravdu se setkávali jenom s lidmi, kteří to berou jako zodpovědně a kteří vidí to nebezpečí, které kolem nás obchází každou vteřinu. Je to tak. Takže hezký zbytek dne a nádherné i na jo. Děkuji za vaše trpělivost s posloucháním mých názorů a i za položené otázky. Děkujem a přejeme krásný, klidný víkend. Dobrou noc. Vám taky, pane redaktore. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem senátorem Jaroslavem Doubravou. A já se s vámi ze studia Beta taky loučím a přeji pěkný poslech dalších pořadů a hezký víkend. Dobrou noc.